Já bych si dovolil začít s přednáškou ohledně infrastruktury CESnet 2. Tak síťová komunikační infrastruktura CESnet 2 zahrnuje optické přenosové systémy DVD a přesanou IP/MPLS prostředků. Optické přenosové systémy DVD využívají infrastrukturu pronajatých optických vláken. Vlastní vlákna nemáme, takže si veškerou infrastrukturu pronajímáme. Je to zhruba 5890 km vláken standardu převážně G652 a využíváme jednovlákno i dvouvláknové trasy. Hlavní optický přenosový systém je založen na technologii Cisco Systems ONS 1544 MSTP NCS 2006 a druhý DRM systém, který jej doplňuje, je CESnet Checklight řešení, který je vyvíjen v rámci výzkumných aktivit CESnetu. Optický přenosový systém ONS 1544 MSTP NCS 2006 je jím osazeno zhruba 1510 km dvouvláknových optických tras, tvoří hlavní přenosový okruh a tři speny, k tomu se dostane potom dále. Je navržen a provozen jako ucelený DVDM systém s centrálním managementem, který umožňuje flexibilní konfiguraci optických přenosových kanálů mezi libovolným RVDM uzly bez nutnosti jakékoliv akce, propojení a další. Optický přenosový systém Checklight, ten se používá na jednovláknových a dvouvláknových trasách. Je jim osazeno zhruba 3840 km a z toho je zhruba 1470 km jednovláknových tras. Tvoří část páteřních okruhů, které doplní hlavní přenosový systém a hlavně jsou s ním osazeny přístupové DVDM trasy k účastníkům sítě a velkým infrastrukturám. Schematicky infrastruktura vypadá takto. Máme fyzickou infrastrukturu na úrovni pronajatých optických vláken, nezávislé optické trasy do uzlů sítě. Nad tím je ta optická přenosová DVDM založená na dvou zmíněných technologiích. Nad tím je hlavní IP/MPLS vrstva, která zajišťuje IPv4, IPv6, unicast, multicast služby, L2, L3 VPNky, samozřejmě generuje NetFlow a jsou v ní uplatněny bezpečnostní mechanismy. A nad tím je podpůrná infrastruktura, kterou zajišťují jiná oddělení, což je Address Space Management, RIPE Database, DNS Mail a další služby. Samozřejmě nedílnou součástí provozu sítě je Service Desk, který funguje non-stop. Na tomto obrázku vidíte základní optickou infrastrukturu. Já si to odstoupím. Čili pokud se na to podíváte, tak ty silné čáry Praha, Brno, Olomouc, Hradec, Praha, to je hlavní přenosový okruh založený na Cisco technologii. Na něj nebo jeho součástí jsou speny Hradec-Liberec, Olomouc-Ostrava, Praha-Plzeň a České Budějice. A ty tenčí čáry reprezentují CLDVDM systém. Jak vidíte, některé trasy jsou zobrazené jako jednovláknové. A pak tady vidíte různé přístupové okruhy do menších uzlů. Trojúhelník Brno a Konet Sanet je rovně založen na CLDVDM technologii a vlastně tvoří cross-border fiber přístupovou topologii mezi našimi sítěmi. Na obrázku dále uvidíte schematicky nebo infrastrukturu i nadřazené IP/MPLS vrstvy. To je označená kolečky. Červená kolečka jsou P směrovače jádra sítě. V Praze jsou dva, čili jich celkem pět. Na nich jsou zakončeny páteřní okruhy transportní DVDM sítě. V ostatních úzlech jsou pouze P směrovače, jako typu Pardubice, Liberec, Ústí, Most, Plzeň, České Budějice, Jihlava, Zlín, Ostrava. A v ostatních uzlech jsou většinou přístupové L2, L3 přepínače.
No a nyní optický přenosový systém Cisco 1454 MST PNC 2006. Tenhle systém provozujeme v podstatě od roku 2005, dokončil 2006, prošel několika povýšeními, naposledy v době projektu Eiger. Obsahuje 24 uzlů osazených optickými zařízeními, jednak 5 třícestných wavelength cross-connect uzlů, takzvané omnidirectional, čili vícesměrové, 3 terminálové uzly, 4 RVADM a 12 zesilovacích uzlů v průběhu tras. Obsahuje zhruba 30 šasí ONS 15454, co jsou starší šasí, a 16 novějších NCS 2006. Podporuje AdsDrop až 80 kanálů v CDVDM síti s 50 GHz rozestupem a projektovaná kapacita přenosových kanálů je 10 až 100 gigabitů za sekundu. V současné době provozujeme zhruba 160 přenosových optických kanálů mezi různými RVADM uzly v rámci celé sítě. Tento systém je projektován a provozován jako nedílný funkční, jako nedílný funkční celek. Jeho součástí je centrální management systém Cisco Prime Optical a jak jsem se zmínil, umožňuje flexibilní konfiguraci přenosových kanálů mezi libovolnými uzly. Využívá se zde tzv. Multishot management, což znamená, že velké uzly jako typu Praha, Brno a další se sestávají z více šasí, kdy jedno šasí vždycky funguje jako kontroler a řídí celý uzel. Ten vystupuje z hlediska managementu jako jedna entita. A poslední, využíváme tu omnidirectional topologii hlavních DVDM uzlů pro 33 pro třetinu vlastně optických, dostupných optických kanálů. Co to znamená? Ten design sítě je takový, že kanály, že v každém směru je jedno optické šasí a ty kanály zakončit jenom na něm. Čili například, pokud bude přicházet kanál z Plzně do Prahy, tak je možné odbočit pouze na šasí ve směru Plzeň. To omnidirectional znamená, že je v podstatě přidáno další šasí, které vytváří virtuální směr, má stejnou funkcionalitu jako ostatní, ale virtuální směr. A z tohoto šasí ty kanály už můžeme přesměrovat libovolnými směry a do libovolných úseků. No a na tomto obrázku vidíte aktuální topologii. Což znamená hlavní... Teď jsem přeskočil, kam jsem nechtěl, omlouvám se. Tak. Takže tady vidíte vlastně hlavní přenosový ring, včetně mezilehlých zesilovačů a speny do Liberce, Ostravy, Plzně a České Budějovice. Ale vidíte i označení směru a případně útlumy. Jo, zesilovací uzly jsou od sebe vzdány typicky kolem 80-90 km. Samozřejmě zesilovací uzly jsou umístěny tam, kde bylo vhodné místo pro housing a z toho vycházel design celé sítě. No a charakteristika systému. Zakončení optických přenosových kanálů na DVDM transponderech, muxponderech, které jsou součástí systému, a nebo na DVDM optických transceiverech v koncových zařízeních, případně s využitím IP over DVDM rozhraních ve směrovačích. Systém podporuje L0 až L1 optické kanály, případně umí i L2 DVDM přes DVDM s využitím exponderu. Rovněž podporuje přenos cizích lamp generovaných jinými systémy, ale nicméně má to samozřejmě omezení, protože úroveň optického signálu musí být lepší na vstupu
než minus 6 decibelů, protože tenhle systém má variabilní optické atenuátory na vstupu a veškeré vstupní kanály na multiplexu vyrovnává na úroveň zhruba minus 12 decibelů, z kterou vstupují do optických tras, aby se negativně neovlivňovaly. Veškeré optické přenosové kanály jsou přenášeny jako unprotected, čili nezálohované. Jako ochrana je samozřejmě možná, existují na to metody, ale nicméně vzhledem k tomu, že většinu kanálu využívá nadřazená IP MPLS vrstva, tak protekci řešíme na úrovni IP MPLS. No a nyní stručná charakteristika optického přenosového systému Cessnet Checklight. Je založený na PC kitech s optickými moduly, běží tam Linux, bootuje se z flashe, využívá optické zesilače, přesvěcovače 2N1, čili v jednom modulu, podporuje RVADM, VSS moduly, VMUX a DMUX, VDMUX moduly, které umožní vyrovnovat vstupní optické a výstupní optické úrovně. Podporuje rozestup kanálu 100 až 50 GHz, kapacita kanálu je 10 až 40, samozřejmě umí více, ale typicky používáme kanály o kapacitě 10 gigabitů. V současné době nemá centrální management systém, takže každý úzel je monitorován samostatně, buď přes command line, nebo samozřejmě k tomu existuje příslušné webové rozhraní. Centrální management, který jsme požadali, který by se nám hodil na ty úseky, je nyní ve vývoji. O tom se asi blíže zmíní kolegové v odpolední sekci optických sítí. No a optické přenosové kanály musí být zakončeny na výměných DVDM rozhraních v koncových zařízeních a nebo přebarveny na šedou optiku jinými zařízeními. Součástí řešení nejsou transpondery nebo muxpondery. No a v páteřní sítě využíváme, jak se zmínil, na kus menšími nároky na optické přenosové kanály, na přístupu DVM trasách, kde by komerční systém byl drahý a zbytečně velký. Typicky point-to-point optické trasy, ale máme zhruba tři zřetězené. Jednak je to Plzeň, Cheb, Most, Ústí nad Labem, České Budějice, Jihlava, Brno a přístupový okruh velkých infrastruktur v Praze, Praha 1, UMG, Krčbějce, Vestec, Eli, Hajles, Dolních, Břežany, Praha 1. Optické kanály jsou opět unprotected, čili je zalahované a provozujeme tam zhruba 65 optických kanálů, kapacitě 1 až 10 gigabitů za sekundu. Část těch systémů podporuje přenos přesného času a frekvence. No a nyní k IP MPLS vrstvy sítě Cessnet 2. Jádro sítě využívá přenosové kapacity 100 gigabitů za sekundu. Ostatní uzly jsou typicky připojeny kapacitem 10 nebo 2x10 gigabitů za sekundu. Jak jsem se zmínil, tak většinou optický přenosový kanál využívá IP MPLS vrstva a zálohování zajištěno na úrovni IP MPLS, protože můžeme využívat rychlejší mechanismy pro přepnutí na záložní trasu. Konvergence může být zhruba 50 milisekund. Hlavní přenosový systém DVDM s využitím W8 technologie podporuje přesměrování kanálu, to samozřejmě platí tam, kde je k dispozici záložní trasa, což je v podstatě ten hlavní ring, ale trvá to zhruba až 3 minuty, než to celé překonverguje, protože se musí přepočítat kanály, musí se přesměrovat a musí se vyrovnat optické úrovně na všech aktivních prvcích, znamená zesilovačích, RVADM, uzlech a další. Z toho důvodu to trvá poměrně dlouho a nepoužíváme to. Jako PS směrovače slouží Cisco CRS-X, šasí, které podporují až 400 gigabitů na slot a používáme zde IP over DVDM 100 gigabitová rozhraní. Jako přístupové PS směrovače využíváme opět částečně Cisco CRS-X, další je Alcatel Lucent Nokia 7750 SL12E, které podporuje 200 gigabitů na slot. Tenhle ten nepříjemný mix je bohužel výsledek výběrových řízení z doby Aigru a
trošku nám to komplikuje život, protože mít dvě technologie, dva různé operační systémy je poměrně komplikované. No a venčíku zde využíváme jednak Cisco AS9001 a jako přístupové přepínače tam ještě dožívají staré katalysty 3750, ale snažíme se to postupně nahrazovat něčím vhodnějším, protože na tuto technologii už není ani support. No a na tomto obrázku vidíte zhruba základní topologii páteřní sítě. Takže když se podíváte, tak červené routery, to jsou vlastně hlavní péčka v úzlech, vybavené 100 gigabitovými DVDM rozhraními. Potom dál na to navazují přístupové SIARESy, ty jsou modré, a Alcatel 750 jsou označeny fialově, to znamená Jihlava, Budějovice, Plzeň, Ústí, Liberec, Pardubice, Ostrava, Zlín a v Brně uzel Brno 1. No a zároveň tady na tom obrázku je vidět i externí připojení, což znamená tady poskytujeme LHC vám přístup přes Giant, přístup do sítě Giant 3, peeringy AMPSIX, privátní peering s Googlem a přístupy do NIX.cz, což znamená NIX 1 v ČRA, NIX 4 v CE kolo, backup Giantu a poskytovat zvláštní konektivity Telekom IT a Sparkle. Hlavní připojení je v Praze 2, záložní taháme z Brna do Bratislavy. Tady bych se chtěl omluvit za ten Giant 3. Za ten Giant 3 backup, protože tam v současné době nekončí v Praze, ale byl rovněž přesunut do Brna a jde přes celý DVDM systém do Bratislavy. Konkrétně tam končí na uzlu Giantu, ale nicméně uzel Bratislavy je malej, takže Giant provádí transport do Budapešti, kde má plnohodnotný uzel a tam je to celé zakončeno. Pokud jde o služby sítě, tak podporujeme samozřejmě nativní IPv4, IPv6, unicast, multicast, symetrické připojení z agregace a omezení a přístupy do partnerských sítí v Evropě, případně v dalších částech, jak sít Giant, ostatní jedny po Evropě, případně do Internet 2. Snažíme se dosáhnout vysoké dostupnosti a spolehlivosti. Máme poměrně vysokoredundantní topologii sítě, což se nám již mnohokrát osvědčilo. Můžu dát konkrétní příklad. Minulý pátek bylo nějaké přepojování a lehlo nám propojení pražských uzlů, kde je spousta kanálů a řešilo se to celé dopoledne a síť to naprosto bez problémů unesla, takže jsme byli velmi rádi. No, potom dále podporujeme samozřejmě L2L3 MPLS VPN služby, carrier ten služby podle standardů, jak v rámci sítě CISNET 2, tak v rámci sítě Giant, quality of service, traffic engineering, vyhrazené kanály Lambda, buď v optickém multiplexu na radarem uzlech, se 100 nebo 50 GHz rozestavovém kanálu. Samozřejmě v hlavním přenosem systému je pouze 50 GHz a poslední přenos optického signálu s konverzí na širá rozhraní zvučení transponderu, případně jiných zařízení. Důležitou součástí jsou fotonické služby, už u nich byla včera částečně řeč. Jednak optický přenos DRM bez konverzní optický signál, rezervované temné kanály neobsluhované, čili tyto kanály procházejí mimo DVRM systémy, typicky jsou odbočeny před zesilovače, pak zase vráceny zpátky. Přenos času frekvence QKD, Quantum Key Distribution, což je nová technologie, která přichází. Síť samozřejmě podporuje NetFlow V9 statistik, které slouží jednak pro statistiky, pak pro detekci anomálí sítěho provozu a zpracovává i systém VTAS, o kterém bude přednáška v dnešním dopolední. Druhým
Druhým systémem je G3, který je založen na SNMP monitoringu sítě sítěho provozu. Opět o tom bude přednášet kolega Košnar, který tyto systém vyvíjí a provozuje. No a pak je samozřejmě důležitá věc network security, uplatňování BCP 38 pravidel na externí připojení, RPFček, filtry, rate limiting pro služby typicky napadané DDoS útoky, jako například DNS, kdy vyhodnocujeme externí provoz na DNS servery a s nějakou rezervou to omezujeme proti útokům. Pak další samozřejmě podpora RTBH jako služba, což se týká účastníků, kteří jsou připojeni s využitím BGP protokolu. No a poslední je aktivní účast na projektu Phoenix, což je bezpečná VLAN v rámci peeringového centra NIX.cz. A pokud jde o konektivitu, tak máme externí konektivitu zhruba 320 gigabitů, 100 gigabitů na síť Giant, backup je pouze 20, potom NIX 120 gigabitů, kde jeden okruh je 100, druhý je 20, ale plánujeme povýšení v letošním roce, pak 2x10 gigabitů do AMSIXu, 2x10 gigabitů SANET, 2x10 AKONE, 10 gigabitů Pioneer a 10 gigabitů zálohovaná zahraniční konektivita. Máme zhruba 353 mých peeringů v rámci NIX.cz AMSIXu. Samozřejmě tam využíváme rovněž i router reflektory mimo přímé peeringy a nepřímé peeringy, které používáme, je přes SANET, což je přístup do SIXu, přes AKONET, to je přístup do VIXu a síť Giant, která poskytuje peeringy v rámci velkých evropských peeringových center. No a nyní plány do příštího období. Jak jsem se zmiňoval, tak stávající síťová infrastruktura byla povýšena v rámci projektu Eiger v letech 2011 až 2013, kde jsme předpokládali životnost technologií cca 7 až 10 let. Samozřejmě rozlišujeme morální životnost, která většinou je kratší z hlediska podporu nových funkcí a vlastností. A druhá je fyzická, to znamená servisní podpora poskytovaná výrobci. Musím konstatovat, že v současné době některé komponenty morálně zastarávají a u části z nich právě končí servis i podpora výrobců. Dále další omezení je, že povýšení přenosových kapacit nad 100G je problematické, protože stávající rada investuje projektovaná kapacity do 100 gigabitů. Tam jim činí problém kompenzátorů chromatické disperze, které u nové generace sítě budou samozřejmě vyjmuté, aby mohly podporovat vyšší kapacity. Očekáváme, že po roce 2020 bude nutná zásadní technologická náhrada a to bohužel všech vrstev páteřní sítě. Návrh nové architektury sítě, kterou navrhujeme nazvat CESNET 3, zohledňuje jednak požadavky účastníků a projektů, kdy naše obchodní oddělení dělal v loňském roce nějaký průzkum a dal nám nějaké vstupy, požadavky ostatních složek a infrastruktury na propojení a služby, samozřejmě architektura a nové služby sítě Giant 4, které musíme zajistit plnou kompatibilitu a návaznost. No a další uplatnění nových technologických trendů výrobců technologií, protože jako technologie jdou poměrně dost kupředu. Předpokládám, že nová architektura musí být dostatečně robustní, musí poskytovat dostatek přenosových kapacit pro poskytování pokročilých služeb. A rovněž musí umožňovat flexibilní vytváření přenosových kapacit pro potřeby videokonferenčních přenosů a dalších experimentů. Předpokládáme, že základní architektura byla založena na temných optických vláken a osvědčen modul dvouvrstevné architektury, to znamená DVDM a nad tím IPM PLS. Základní přenosová vrstva bude FVDM a vyšší paketová vrstva bude poskytovat stávající služby na lepší úrovni. Předpokládáme využít stávající infrastrukturu opravovaných optických vláken, jejíž optimalizace proběhla v minulých letech. Tohle je poměrně komplikovaná situace, protože nová optická vlákna jsou v některých
úsecích po jarném průběhu nedostupná nebo jsou příliš dlouhá, zase to ovlivňuje cenu a návrh DVDM systému. Navíc výhodou je těch stávajících vláken, že máme k dispozici naměřené parametry, máme i ověřené provozní parametry, takže je návrh jednodušší. No, na úrovni optické přenosové vrstvy předpokládáme zachování stávající architektury, což znamená jeden hlavní přenosový systém, který bude doplněn Open DVDM systémem na trasách, kde se využívají v současné době CLDVDM systémy. Optická transportní síť bude založena na nové technologii, což je Flex Spectrum, Flexible Wavelength Division Multiplex, která umožňuje v podstatě sdružování sousedních kanálů do superkanálů pro přenosové kapacity vyšších řádů, typicky 400 gigabitů nebo až 1 terabit. No a předpokládáme podporu optických kanálů minimálně 400 gigabitů v jádru sítě. Je to otázka nejen DVDM systému, ale samozřejmě otázka rozhraní do směrovačů. Nad DVDM vrstvou bude provozována transponderová vrstva, která bude zajišťovat konverzi kanálů na šedé rozhraní. Může být a nemusí součástí DVDM systému. Předpokládáme podporovat nebo umožňovat vytvoření více nezávislých optických domén a část spektra bude oddělena mimo optické zesilovače pro potřeby projektu QKD a přenosu frekvence a času. Protože tyto signály, jak jsem se již zmínil, nesmějí být zesilováni v VDM systémem. V současné době se toto využívá na některých checklightovém kolizích, ale počítáme podporu těchto vlastností v rámci celého DVDM systému. No a tady na obrázku vidíte schéma jednotlivých vrstev, čili spodní vrstva je ta vrstva FDM, optická přenosová, nad tím je transponderová vrstva, podpora právě přenosu času a dalších aplikací, sensing, QKD a další. Nad tím je OTN vrstva a posledně standardní L2, L3 síť. Páteřní FDM 0 systém, což je ten hlavní přenosový, plánujeme rozšířit o následující trasy. Předpokládám uzavření jižního kruhu České Budějovice, Jihlava a Brno. To nám jednak umožní vyšší redundanci hlavního přenosového systému, protože mezi Čechama a Moravou bude mít v podstatě k dispozici 3 trasy. A druhým důvodem je, že uzel Jihlava je pro nás poměrně klíčové z hlediska dalších složek a infrastruktury, z hlediska dalších služeb. Pokud vyjde dobře financování, tak pravděpodobně se pokusíme osadit i hlavní přístupový okruh v Praze, který vede na Bioce Vestec, Eli a Hejlec, Dolní Břežany, kteří mají v budoucnosti na služby poměrně vysoké požadavky. Protože začlenění těchto VI do hlavního systému na umožní flexibilní konfiguraci přenosových kanálů od nich kamkoliv po republice, například do datových úložišť, IT for Innovation, případně další. Jinak zmínka v hlavním systému bude pro podporu QKD potřeba přidat dalších 5 zesilovacích uzlů, protože přidané filtry nám poněkud zvýší útlumy na trasách. No, na to optickou přenosovou vrstvou, jak jsem zmínil, bude vám paketová vrstva založená na IPMPS technologii. Předpokládáme zachovat stávající architekturu, co znamená PEAP směrovače současné topologii, což je Praha 1, Praha 2, Brno, Hradec a Olomouc. Pro PEAP směrovače zvažujeme využití nové kompaktní technologie jednoučkové nebo dvoučkové směrovače s podporou 400G e a 100G rozhraní, které se začínají objevovat na trhu. A podle velikosti a významu uzlu předpokládáme zhruba 4 kategorie podle velikosti a samozřejmě dle toho se budou lišit samozřejmě velikosti a sestavy šasí. Jako cílem je optimalizovat náklady, protože opět v době AIGRu se ukázalo, že do některých uzlů jsme pořídili
velký je poměrně drahý směrovač a využití proti předpokladu je poměrně malé. Já myslím, že ty kategorie asi nemá smysl rozebírat. No a menší kapacity připojení v uzlech, typicky gigabity 10, 10, 40, plánujeme řešit agregačními L2, L3 překlínači s podporou MPLS technologie jako agregační vrstva sítě, protože taková pomalá rozhraní nemá smysl do velkých šasí pořizovat, protože jsou drahá, využití je poměrně malé. No a na tomto obrázku vidíte topologii uzlu, větší uzlu, kde je P směrovač, přístupový P router a ten L2 L3 access switch, který by měl sloužit zároveň i pro konfiguraci přenosových kapacit pro potřeby podporu a experimentů. A co očekáváme těch přístupů směrovačů, kromě podpory služeb nebo a vlastností, o které jsi zmínil, očekáváme, že budou podporovat IPv4, IPv6 segment routing, což nám umožní efektivní řízení datových toků v rámci síťové infrastruktury. A co ještě nás zajímá, je network telemetry, což je nový přístup, který nahrazuje SNMP, protože SNMP protokol jako takový je pro ty boxy dost náročný, a pokud se půlují s krátkým intervalem, tak se přetěžují řídící procesory. Network telemetry funguje tak, že zařízení není půlováno, ale obsahuje vlastně údaje, které potřebujeme přímo v konfiguraci, sbírá je vlastní zařízení a samozřejmě tam definováno, v jakých intervalech a kam je má posílat, takže to ty routery víceméně by mělo zatěžovat podstatně méně. No a samozřejmě čekáme, že nová komunikační infrastruktura bude podporovat veškeré služby stávající sítě. A očekávám, že nové technologie to umožní zasít na vyšší úrovni. Předpokládám samozřejmě podporovat pokročilé fotonické služby, jak dark channel nebo optické kanály variabilní šířky a samozřejmě ty speciální služby QKD, přesný čas frekvence, senzorika, které jsem se již zmínil. No a harmonogram povýšení očekáváme, pokud samozřejmě vyjde grant, který se bude podal v letošním roce, že by se s ním začalo v roce 2020, což znamená první etapa páteřní sítě, povyšování FDV do páteřního kruhu a první etapa IPMPLS. V roce 2021 bychom pokračovali dalšími etapami a dokončení předpokládám v roce 2022. A to by asi bylo všechno z mé strany. Máte nějaké dotazy nebo připomínky? Prosím. To je dobrá otázka. Takhle, na úrovni statistik IP provozu to vychází tak 30% ročně. Ale nejsou tam zahrnuty vyhrazené kanály, samozřejmě nejsou tam zahrnuty VPN služby. To je jeden pohled. Druhý problém je, že to řekl, máme nějaké požadavky od výzkumných institucí, mám od členů požadavky od velkých infrastruktur, ale někdo má velké oči a těžko se to odhaduje. Vycházíme z toho, že teď máme šanci do toho výrazně nainvestovat a pak z toho budeme muset spoustu let žít, protože už nebude na velké investice. Teď třeba řešíme projekt Price IT for Innovation a ty například chtějí
2x400 giga z Ostravy do Giantu v rámci projektu. Pardon? Jo. Jo, Jirko, já to doplním, jako, že to měřím. Jo. Tam jsou dva aspekty. Jeden je vlastní kapacita a nějaká ta vyrovnaná zátěž té sítě. Jak to ukazoval včera Honza Gruntura, tak jenom v té vnitřní síti jsme před 5 lety začínali na průměru 20 gigabitů agregovaný trafik a dneska jsme někde na 110-120 gigabitech a víceméně interně to z valné části koresponduje s náběhem služby datových úložišť a jim intenzivním využíváním. No, to je jeden aspekt. A druhý aspekt jsou speciální zařízení, které jsou dneska v úvozovkách. Jednotková, při stejné jednotkové ceně generují ta zařízení násobně větší objemy dat než v minulosti. Speciální mikroskopy, next generation sequencing a podobné věci. A tohle jsou situace, kde ty potřebuješ velkou volně dostupnou, aktuálně volně dostupnou kapacitu, protože tohle to nelze nějakým způsobem systematicky rozložit na časové ose. Prostě ty skupiny začnou dělat a shodou okolností 3 se potkají. A sám víš, že když spustíte něco z LHC, tak je tam skop na 10 giga, trvá to třeba hodinu a pak to spadne na nulu zase. Jo. Takže to je tenhle ten model. A když se takhle sečtou požadavky 4-5 skupin, tak najednou je 100 giga plnej a musíš mít k tomu dostatečné množství té volné kapacity. Jo. Takže cílem je, aspoň z mého pohledu, takového dlouhodobého pozorování, aby ta síť v tom průměrném kapacitním využití nějaké delší časové ose byla zatížena ne víc než 20-30% své technologické kapacity. Jo. To tak vychází. No, přičemž jako my to nemůžeme úplně v tom mikroskopických intervalech jaksi dobře posuzovat, protože tam už to není statistika rychlostní, ale statistika časová. Je to o tom, kolik je na lince prázdno a kolik je, jaký čas je plno. Tam už to nelze jako poměřovat tím klasickým, jak rychle jedeš, kolik toho vezeš, jo. Ale spíš jaká je vzdálenost mezi autama na okruhu. Takže to je takový ten odhad. Jo. Pracuje se tam spíš se statistickou úvahou, než s takovou tou realitou toho klasického IT měření. Jednou za 5 minut si volíznu, jak to vypadá a z toho vidím nějaký průběh. Jenomže když jdu do té mikroskopické úrovně, tak tam buď neběží nic, anebo tam běží wire speed, my nic jiného neumíme. Že? Takže jde o to, jestli udržíme na všech těch síťových prvcích při jakékoliv části denního provozu volný místo v bufferech, to rozhoduje. Děkuji za doplnění, Tome. A já se ještě doplním jednu poznámku. Oni se objevují takové různé požadavky, například, já nevím, nemocnice v Telči mají CTčko a chtějí přinášet online data do Prahy k posouzení. Že jo? Samozřejmě to potřebuje kapacitu a takovýhle požadavků se bude objevovat možná asi více v budoucnosti. Ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak vám děkuji za pozornost.